čtyřikrát do roka se v bazéně v Tyršově domě plave s městskou částí Praha 1, a to o pohár starosty městské části Praha 1. Jedná se už o tradiční akci, která pokaždé přiláká kolem 50 plavců různých věkových kategorií. Ta tradice už je více než desetiletá a kouzlo tohoto závodu je v tom, že vlastně příchozí, kteří chodí na bazén pravidelně i kteří přijdou náhodně, si můžou změřit plavaný úsek. To byla náhoda, já jsem si přišla zaplavat a mladý muž tam ve foaje sedící mě přemluvil, abych šla závodit, že stovku určitě dám, tak jsem říkala, že to zkusím. Já jsem se to dozvěděla v Malostranský besedě, my tam chodíme jako seniori a nám tam prostě řekli, že jsou tady závody, tak jsem říkala, tak se pokusím jednou taky si zazávodit. Já plavu rekreačně, upřímně mě motivovalo to, že mi tam mladý pán všetně řekl, že když zaplavu ten závod, tak to bude zadarmo. Každý účastník plaveckého závodu má vstup do bazénu zdarma. Tratě jsou rozděleny podle věkových kategorií od 25 do 100 metrů a závodí se volným plaveckým stylem. Nejlepší plavci z každé věkové kategorie jsou oceněni diplomem a pohárem starosty a všichni závodníci obdrží účastnický list. Vzhledem k tomu, že to je poměrně oblíbená soutěž, oblíbená činnost pro občany městské části Praha 1, tak pro příští rok plánujeme mírné navýšení termínu těchto plavání. Příští plavání o pohár starosty městské části Praha 1 připadá na únor 2018. Blanka Holoubková, Televize Praha.